jakože toto je... Nejpovedenější... Extrémna spokojná. Jako... Teďkon teda jenom, aby jsme to uvedli, tak už je to vlastně třetí zápas ve Winners Bracketu. Konečně jako je první náročnější, docela těžký soupeře si měl. Tak jako bez Erika je to vlastně replay SVC 2011 finále, takže jako... Takže jo, ale teď na tom Excalibru, na této tý mapě jsem dával jako neuvěřitelně. Ako... I na té předchozí, na tom Proper Education, nebo jak se to jmenovalo, tak jako... Ako, nevím, darili se mi věci, prostě jsem si veril hned od začátku. Mal jsem pocit, že naberám hned od štartu a potom jsem už mal pocit takého bezpečí, že už to nějak dojist, víš. Takže teďkon jsi v top 8 vlastně už, ve Winners Bracketu? V top 8 Winners Bracketu, ještě se můžu stát zlé věci, samozřejmě, jasný, ale... Jasný. Ale zatím jako good job, jako dobrá práce. To je super, hele. Koukneme jenom ještě rychle na Hakiče. Ten teda má taky strašně těžký soupeře, hraje s ním teďkon Kappa zrovna a zatím, co jsem vždycky koukl na Hakiho, tak jako udělal nějakou chybu, někde ťuknul zeď nebo něco, takže moc teďkon mu to nejde úplně, ale uvidíme, třeba se zase chytí a... On na to má, no. Ale tohle, ta mapa jste říkal, že je Kappy, viď? Tady je to hodně. No, tady skoro moja. Teď už je asi tvoje, ale... A právě, že po mně asi je Martinová nejhorší. Fakt, jo? Haki právě tak nějak říkal, že Kappoň se teďko rozjede jako na týhle stý, no. A i v Timeataku to říkal. Musí to zvládnout vždycky. No, jako hodně chyb vždycky udělá, no.